Jakube, jsem tvůj 365. klan. Posílám ti tento vzkaz ze svého roku 2038 do tvého roku 2012. Dej se teď sám sebe na otázky. Chceš zachránit lidstvo? Chceš znemožnit 3. světovou válku? Chceš být hrdina? Já jsem jako jednou nastoupila normálně do toho autobusu a teď jsem měla pocit, že jako se o mě potírá nějaká taška, jako. A pak jsem se otočila a jako nebyla to taška. Nebezpečný pohled. Ne! Vzdušný. Zelený. Prostorný. Ne! Pistole, růžovej gang. Otázka, růžovej gang. Ne! Vzdušný. Vzdušný. Mezi prvním a třetím patrem prostě. Lidi prostě pořád řvou nějaký kraviny, o tom, jak se máš špatně prostě. Nemám kamarády, nikdy jsem nikoho nemilovala a ani milovat nebudu a ani jsem nikdy nikoho nenáviděla. Proč se považuješ za nejdůležitějšího člověka na planetě? Ten jeho knír mě naprosto irituje. Nastavte mi svou upocenou lepkavou ruku. Fajn, budu si s ním teda minutu třást rukou. Chudinka si vážně myslí, že uzavírá obchod s čínskou